Vítejte ve čtyřhvězdičkovém hotelu Izán Kavana, který se nachází v oblasti La Manga del Mar Menor, kde si užijete léčivé koupele ve zdejším mrtvém moři i klasické plavání v moři Středozemním. Ostrůvek Isla del Siervo s léčivým bahnem naleznete v pěší vzdálenosti od hotelu. O léčivých účincích vody a bahna z laguny Mar Menor a jejich blahodárném vlivu na lidský organismus se dozvíte také na jednom z fakultativních výletů. Vydejte se do oblíbené destinace La Manga u laguny Mar Menor a využijte jedinečného zázemí Izán Kavana, čtyřhvězdičkového hotelu mezi dvěma moři.